Počkej, 11. Ach ty počty. Engineering, silicon. Ty zase někam letíš? O, další donate! Turbosmarp, 101 korun. Tak se přidám, no. Vysmátej Smálík a Smálík s vyplázlým jazykem. Tak ti děkuju moc. Děkuju moc, to už máme... Top donator, viď? Co? Tady někdo chtěl být top donator. Už máme 201 korun. Celkový donate. Děkuju vám moc, chlapi. Mr. G Flip. Mr. G Flip, asi se to čte. Donated 102 korun českých se zprávou já ti dám posílat větší donate než já. Turbosmart, není za co. Děkuji vám, chlapi. Já mám na tebe dotaz. Máš někde MOS? MOS? Samotný Mám MOS? tady most stone. Ale ten most se dá nějak vytvořit. Myslím. Aha, tak nedá. Most nevytvoříš. Tu musíš nazbírat. Asi. Turbosmart. 200 korun českých se zprávou, ale no tak. Už mi docházejí prachy. A vysmátý smajlíky. Nechtějí soutěžit. Chlapi, neblázněte. Já fakt nevím vůbec na to, co mám na to říct. Každopádně vám děkuji moc za podporu. Fakt moc. Oh, to si děláš srandu. To si děláš srandu ze mě. Víte, borec. Mr. G Flip. On tomu 500 fakt korun věří, českých. až prdele. Hele, neštvi mě. A už se tady hádaj. Turbosmart, ty hovado. Tak jo. 2.4. To už je 500, 700, 800, 900, 1003 korun. Během kolika minut? Během 5 minut? 7? A máme tu novýho followa. Mr. G Flip. Když jsem to přečíst správně. Bylo to ono? Tak já zase mám hryzlej telefon. Ano, nový follow je Mr. G Flip. Tak to vítej. Koukám, my máme jenom 2 diváky, to soutěžíte jenom mezi sebou. Jak to, že máme jenom 2 diváky, jak je to možný? Oh yeah. Vy to si fakt děláte srandu ze mě, ne? Tak teď nevím, co si mám o tom myslet. Takže on se, Fakt nevím, co on si se mám o tom nepodíval myslet. ještě na ten donate, doufám. Turbosmart, 1000 korun český se zprávou klid. Už nic nebude, kámo. Na PayPalu mám prázdno, jak tak cigánským úřadu práce. A na to Mr. G Flip 5000 korun se zprávou a končím už taky.
To jako fakt? Turgusmar 5 korun. Řekl jsem mamce. Jako to fakt myslíte vážně, jo? Jako jak... Ty vole. Jako fakt vážně, jo? Moje mamka už na mě kašle. No. To mi povídej. Ty vole. Chci vědět jeho reakci. Ale já spím jako, nebo... Turgus Marp 69 korun. A dost jdu spát Máš to nahrané. dobrou kulišci. Nice. Děkuji ti moc za podporu. Děkuji vám oběma. Já z toho spát asi nebudu. Každopádně ty se Přečti vyspí. si to? Co? Přečti si to, co jsem ti napsal na to? na TeamSpeaku? Je Jsem pak to hlavně. taky přijel. To pak helpneš nastavit, vole. Ještě taky streamovat, jo? Já jsem z toho Já mu tam jenom ještě něco teď, pošlu. Já za to Pepku, já budu fungovat jako strašení malých dětí, víš. Jako já tomu Víte fakt se nevěřím. spánku. Ale rádo se stalo. Jako... Fakt nevíš jak moc? Prostě... To pro mě je. Já jsem začal... No vlastně streamovat jsem začal před 3 měsícema, nebo před 4. Jenomže prostě ten internet byl na prd. Mašina na prd, to jsem měl na Surfaceu. Dvojkovým. Co jestli rozjedeš? Jenom stream, ale pak musíš poradit s nastavením, protože já se v tom Twitchi nehrabu moc, takže... Hele, jestli máš 1 megabit stabilní přes noc, nebo v době, kdy budeš streamovat, tak to rozjedeš, protože já jsem měl stabilních maximálně tak 400 kg. Streamoval jsem 600 kg, ale většině to vypadávalo, měl jsem 30% výpadek. Hej kámo, donate. A když budeš streamovat 600 kg, tak to se rovná 480p, což je tak nějak zhruba koukatelný, no. Mr. G. Filip, nemáš za co, pořádný start to chce, no. Taky se ti seknu ten jeho stream. Ale teď se... Jo, Ale tohle už nemyslíš vážně. no to jak si spadlo. Kolik tě poslali? Ty vole, Nebo co? vy chlapi, co budete mít pro sebe? Z čeho vy žijete? Bacha. Kolik vyděláváte? Chtěli Refund, vole. Máš tam Refund Protection? To nemám. Jako, já jsem fakt nečekal, že tohle to bude. No. To je bacha, aby to nebyli trolíci. 15 000 korun českých. Mr. G. Flip. Ti poslal? Jo. Kecáš. 15 000 korun českých. A teď znova Turbusmar 15 001. Hodně vyděláváme. No. To je hodně zajímavý. To je? Že by nějaký bug? Teď mi píše Elegion. Oni ti to čerbeknou. To je dost možný právě, proto říkám, bacha, aby to nebyli trolíci, víš? Aby si pak neskončil v mínusu, protože to chtějí zpátky. Ne, ty debile.